Ahoj všichni, já vás vítám u nového videa. A dneska vymyslela oběd Áďa. Já jdu akorát teď teda dělat oběd a Áďa vymyslela, že by si dala bumbo nambo, což vymyslela úplně perfektně, protože dneska je vedro, je skoro 30 a bumbo nambo je podle mě takový jídlo do teplého počasí. No a já už jdu teď dělat ten oběd. Po dlouhé době, asi tak po 3 týdnech, tady mám nákup z rohlíku. Áďa vymyslela, že by si dala k obědu bumbo nambo, takže jsem potřebovala i nakoupit nějaké takové věci, které na to potřebuji a neměla jsem je tady. A jinak, co jsem teda ještě koupila? Máme tady citróny, rajčata, já už se moc těším, až budeme mít naše zralí. Dál tady mám žlutou červenou cibuli, nový brambory. Tady tuhle kolu, na tu jsme přišli, ona obsahuje cukr, že nemá ten glukózovo-fruktózový sirup a je fakt dobrá. Takže občas si kupujeme tady tu kolu. Dál na bumbo nambo tady mám koriandr, citrónovou trávu. Vzala jsem takhle 3 papriky, od každé barvy 1. Tady mám mrkev, to vypadá hrozně hezky, pěkná je. Dál tady mám chleba, ten taky vypadá dobře. Je to tady z té pekárny. V akci měli okurky za nějakých 13 korun, 12 nebo 13. Takže jsem vzala 4, protože toho je teď velká spotřeba. Dál tady mám takhle 3 limetky, taky na bumbo, 1 chili papriku. Pak tady mám tyhle mungový honky. Oni neměli čerství, takže jsem vzala aspoň tyhle nakládaný, i když to není ideální. Dál tady mám 3 pytle fazolek, to prostě my to děláme jako přílohu k masu, nebo máme to rádi, takže už taky se nemůžu dočkat, až budeme mít vlastní, až nám vyrostou. Dál tady máme tuhle francouzskou zelenou čočku, tu rádi kupujeme, rádi si děláme. Vzadu tamhle mám arašídy, které jsou na bumbo nambo, kokosová zubní pasta, naše oblíbená, anglická slanina v bločku. Dál 4 tyhle valašský jogurty, jahoda s vanilkou, ty jsou moc dobrý. Pak tady mám 1 bílý fazole, špagety, tady ty nudle k bumbo nambo. A to jsem zblbla, protože měly být kulatý a jak to tam měli popsáno, já jsem prostě myslela, že jsou kulatý a jsou to ty plochý, ale tak jako nevadí, sní se to k tomu, ale správně by měly být kulatý. Tady už mám nějaký věci na víkend, protože přijedou kamarádi, takže tady mám krkovici a tady mám takhle uzený žebra. Chci udělat zelňačku, takže na vývar dám vařit ty žebra a z toho potom budu dělat zelňačku. Dál tady mám sýr, tady ten jakoby parmazán a hovězí květovou špičku. Tu mám právě taky na to bumbo nambo, protože to vždycky dělám z nějakého stejkového masa, aby to nebylo tuhý. Takže tohle je náš nákup. A teď už jdu na bumbo nambo. Začnu tím, že si očistím 2 kousky citrónové trávy, rozřežu si ji a naklepu a potom nakrájím na co nejmenší kousky. Do misky, kam jsem si dala pokrájenou citrónovou trávu, prolisuju 2 stroužky česneku, přidám lžíci oleje, 2 lžíce rybí omáčky, opepřím. Pokud chcete, můžete tam přidat i chili papričku, já jsem ji tam nedávala. Očistím si hovězí maso, ten kousek, který jsem z toho odkrojila, tak ten jsem nevyhodila, ten dostal samozřejmě bruník. No a maso si nakrájím na co nejtenčí plátky a pokud by se to někomu špatně krájelo, můžete dát maso na chvíli stuhnout do mrazáku, pak se to bude krájet líp. A tyhle nudličky z hovězího masa dám marinovat do omáčky, kterou jsem právě před chvíli udělala z citrónové trávy, česneku, oleje a rybí omáčky. Dál si připravím ochucující omáčku a na tu použiju 4 lžíce horké vody,
přidám 2 lžíce třtinového cukru, tu horkou vodu tam dávám právě proto, aby se cukr dobře rozpustil. Dál přidám 3 lžíce rybí omáčky, 2 lžíce limetkový šťávy, stroužek prolisovaných česneku a chili papričku podle chuti. Já jsem ji tam nedávala, protože jsem nevěděla, jestli to nebude chtít ochutnat Áďa, takže jsem papričku potom dávala až na talíř. Podle návodu uvařím rýžový nudle, oni se většinou vaří každý trochu jinak, některým třeba stačí jenom zalejt horkou vodou, některý se krátce vaří a do vody přidávám lžíci octa. No a dál už jsem si jenom nakrájela zeleninu, ledový salát, mrkev, arašídy, okurku, chili papričku, všechno, co je potřeba a z prutka orestuju maso a potom už to všechno jenom začnu rovnat na talíř. Já jsem si tady teď okrájela, očistila ty houby, takže takhle to mám očištěný a jdu dělat klasickou smaženici. A smaženice to teda znamená, nakrájím si cibuli, opeču ji na sádle, potom na to hodím tady ty houby pokrájený, trošku je orestuju, zaliju je vodou, trošku jenom přiklopím, nechám dusit a když budou do měka, samozřejmě osolím, opepřím, okmínu drceným kmínem a když budou do měka, tak tam vmíchám 2 vajíčka. Nejspíš asi 2 budou stačit na tohle množství hub. Tak my třeba máme fakt rádi, když takhle je smaženice, tak to taky jde dát na topinku a moc dobrý je to posypat sejrem a nám třeba na tom hrozně chutná niva nastrouhaná. Takže i tak se ta smaženice dá potom sníst, že ji dáte na topinku a zapečete to třeba s nějakým sejrem. Tak dneska máme neděli, blíží se čas oběda, už bude 12 a já jdu teď dělat kulajdu. Na kulajdu budu potřebovat máslo, já teda dneska použiju tady to přepuštěný, dál budu potřebovat hladkou mouku trošku a zvlášť ještě máslo na opečení těch hub. Dál tam budu dávat brambory, samozřejmě kopr, smetanu a budu tam zakvadlávat vajíčka. Mám tady 4, protože ty kulajdy budou asi tak 4 porce. Jinak dobrý je udělat do kulajdy ztracený vejce, akorát, že já kvůli Ádě dělám spíš jako to zakvrdlaný, protože to ztracený by asi jako moc ne. No a dochucovat to budu octem, budu to dochucovat cukrem, samozřejmě sůl, pepř, smetana a vývar, který se mi rozmražuje. Never thought it would be so hard. I grew up without a scar. Just living my life with no big worries. And I've always known what I want, just didn't know what came along. Finding myself much less happy. Back in the days I used to dream about one day a life so amazing, not everyone judging me. Don't wanna care about them, though it hurts so bad. I wanna stay wide open, 'cause if I shut down, it just gives them right. I wanna stay wide open. Ooh, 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 ooh. Ooh, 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 ooh.
hesitate. I'm gonna lock my door and stay inside or wait until I'm safe again. I have nothing more to put on. I'm defeated and withdrawn, just trying to understand where it went wrong. Always believe that nothing good in life is free, but it's overwhelming how people can hate on me. Don't wanna care about them, though it hurts so bad. I wanna stay wide open, 'cause if I shut down, it just gives them the right. I wanna stay wide open. Ooh, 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 ooh. Ooh, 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 ooh. I wanna stay wide open. When no one can break me, and no one can bring me down. I wanna be where I'm safe and sound. Don't wanna care about them, though it hurts so bad. I wanna stay wide open. Don't wanna care about them, though it hurts so bad. I wanna stay wide open, 'cause if I shut down, it just gives them the right. I wanna stay wide open. Oh, oh, oh. Takže za 6 dnů by mu byl přesně rok, nevydržel ani rok. Včera jsme k němu přišli večer a tady takhle v tom sváru to ruplo. A máme teda objednaný novej, dneska má přijít, takže jdem odklidit tady ty trosky a postavíme tady novej. A je tady praskej. Je prasklej, no. To já to nechci. Nesmí se to pouštět bez vody, jako betočet. Takže my máme napuštěno, je to úplně perfektní. Já jsem to měla změřený, ale já jsem teda nečekala, že to bude takhle obrovský. Mně to přijde nějaký větší, než to mělo být. Je to teda 240 x 80 nebo 76. Je k němu i čerpadlo, to jsme ještě teda dneska doobjednávali písek, protože to nás nenapadlo, že u toho není. A tady teda budou ty hadice, no to nevím, jestli jsme neměli dát dozadu, ale Zdenda na to chtěl vidět a tam ještě je strčená hadice, jak jsme to napouštili, no. Takže když jsme ho napustili, tak měl 13 stupňů, Zdenda tam hned skočil a teďka už jsem koukala, že má 17. Takže jak tady na to celý den praží, tak se to hezky zahřívá. Máme tady na tom tu folii, jak se to jmenuje, solární, myslím nějak solární folie, že neutíká to teplo, nepadá tam bordel a ještě se to zahřívá, takže se těším, tyjo. Ten byl teda dražší, než ty, co jsme kupovali doteď ty nafukovací, ale zase to beru tak, že nevím, šli bychom 3krát do Aquapalace u Prahy a za to máme bazén, no, který budeme tady, když bude hezky, používat každý den. Já jsem do bazénu. Já jsem do bazénu. There's a party in the backyard, dance your problems away. I'm all about the